výsledek je pro nás krutej. Myslím si, že jsme první třetinu hráli slušně. Dneska rozhodli přesilové hry domácích, které byly efektivní. A i naše přesilové hry, ve kterých dali jeden gol 100%, ten druhý prakticky taky. Takže při hře 5-5 ten zápas pro nás skončil 1-1. Tady v těch nerovnovážných situacích prostě jsme táhli za kratší konec a díky tomu domácí hráli. Tak já si myslím, že dneska jsme na rozdíl od minulého zápasu hráli s chutí. Šli jsme si od začátku za vítězstvím, kromě asi druhý půlky, první třetiny, kdy jsme se dostávali místem pod tlak, když jsme byli vyloučený, tak jsme měli zápas pod kontrolou a rozhodli dneska ty přesilovky a i dobrý výkon brankáře samozřejmě.